Zdravíme po čase všechny fanoušky NFL a amerického fotbalu. Sezona 2022 startuje. Otevřejí atraktivní utkání obhájců superbowlového triumfu LA Rams proti Buffalo Bills, kterému se v předsezonních odhadech také hodně věří. A hned první hrací kolo nabídne například i pikantní návrat Russella Wilsona do Seattlu, kam přijede se svým Denverem. Jakým způsobem se bude prezentovat Tom Brady, který se vrátil do akce po ohlášeném konci kariéry na pravděpodobně tedy opravdu už poslední sezonu, a zvládne třeba MVP Aaron Rodgers dotáhnout své Packers do finále, což se mu od roku 2011 stále nedaří. NFL Focus podcast přináší velké preview nové sezony a všech 32 týmů, které jsou na jejím startu připravené. Dneska teda s Jirkou Kalembou a Honzou Štiglerem a Matějem Hejdou, našimi stálými experty. Pánové, já vás zdravím, ahoj. Ahoj. Ahoj Jirko, zdravím všechny, co nás posloucháte. Tak, začátek září je samozřejmě každoročně zpět s velkým očekáváním. Všichni máme vybrané a draftované fantasy týmy. Hoši, co pro vás vlastně tohleto období znamená? Jak moc se těšíte na to, co nová sezona přinese? Honzo. Jo, tak to natěšení je obrovské. Samozřejmě NFL je trošku specifická soutěž, že tam je ta dlouhá pauza, taková ta okurková sezóna, i zápasy preseason. To ještě je takový... Navnadí to v diváky, ale není to ten pravý fotbal, nevidí tam ty startři, takže ten začátek základní části a vůbec ten úvodní výkop, kdy hrajou vždycky obhájci trofeje proti nějakému týmu, letos to vyšlo tedy skvěle, protože jsou tam dva naprosto fantastické týmy, které pomýšleli i na ty nejvyšší příčky, takže o to větší to je událost. A za mě vůbec ten úvodní kickoff, ten úvodní zápas patří vlastně mezi tři takové moje nejoblíbenější milníky celé sezóny NFL, samozřejmě se Super Bowlem a s draftem. Takže pro mě je opravdu neskutečné natěšení a už se nemůžu dočkat noci ze čtvrtka na pátek. Matěj, ty jsi sdílel před časem na Twitteru vlastně 10 nejočekávanějších zápasů letošní sezony. Tak na co se ty osobně nejvíc těšíš? No, já sdílím to nadšení už takhle z začátku s Honzou a vlastně už jak si naznačoval, zápas Denver Broncos v Seattlu je jeden z, pro mě vlastně z takových vrcholů. Prostě jsem zvědavý na ten zápas a zároveň se těším hodně na návrat nebo nějakou mstu možná Bakera Mayfielda v dresu Caroliny Panthers proti Clevelandu. Takže v podstatě hned jako koukám na ten první týden, myslím si, že je tam několik jako zápasů, který vypadají skvěle, a samozřejmě určitě jako ten úvodní zápas mezi Bills a Rams, protože pro mnohý jsou to fakt jako největší favoriti ve svých konferencích, takže možná třeba je pak uvidíme na konci celé soutěže v Super Bowlu. A co mám nejradši na tom začátku je, že vlastně pro každého fanouška je to ta nejoptimističtější část sezóny, že prostě na začátku každý tak jako věří, vždycky vidí tu představu těch výsledků svého týmu asi líp, než nakonec to bude. Takže i tohle je super na začátku sezóny. Tak dobře, pojďme na to. Vezmeme samozřejmě obě dvě konference, všechny divize a zmíníme se o každém týmu, jeho šancích, nějakých změnách, hráčských obměnách a tak dále. Začneme tam, kde je obhájce titulu, to znamená NFC West. Začneme LA Rams. Matthew Stafford měl nějaké problémy s loktem. Co se týká toho útoku, tak v podstatě Cooper Kupp loni zaznamenal fantastická čísla. A co jsem tak četl, tak trošku se mluvilo o tom, že možná došlo k určitému úbytku kvality na O-line, možná lehce v obraně. Nicméně ve vašich očích, Honzo, jak vypadají Rams a mají na to zopakovat, co dosáhli v loni? V mých očích vypadají velmi dobře a myslím si, že můžou zopakovat ten jejich postup do Super Bowlu a nevím tedy, jestli vyhrát, ale postup si myslím, že mohou zopakovat, a to hlavně díky tomu, že trochu ta palebná síla se přesunula právě do konference NFC a konference NFC naopak trochu, řekl bych, s tou celkovou kvalitou zaostává, že jsou tam tři velmi dobré týmy, právě Los Angeles Rams, Tampa Bay a Green Bay Packers, ale pak ta kvalita jde z mého pohledu trochu dolů. A Rams samozřejmě ten tým mají skvěle poskládaný, ty vlastně největší hvězdy, včetně Aarona Donalda, Ramseyho, Coopera Kuppa, tam zůstávají, takže ten tým je v podstatě pohromadě, co bylo z loňského Super Bowlu. Navíc tam je ještě Bobby Wagner, kterého, Jirko, ty určitě moc dobře ze světu znáš, stále jeden z nejlepších linebackerů v celé NFL. A to je takový, o něm se tolik zas nemluvilo, jak by se mělo mluvit, podle mě. Ale to je borec, který tam tu obranu ještě může trošku posunout. A Bobby Wagner nikdy nehrál před hráči, jako je Aaron Donald, a za ním nikdy, nebo byl za ním vlastně Sherman Legiono Boom, ale Jalen Ramsey, a to je taky trošku jiná káva. Takže já si myslím, že to může být takové doplnění té defenzivní skládačky.
takový ten veterán, kterého potřebovali na pozici, co trochu je tlačila bota v obraně. No a Rams se znovu budou pomýšlet na ty nejvyšší příčky. Otázka je, jak to bude po tom případném Super Bowlu. Já si myslím, že mají na to se tam dostat, ale ta AFC letos vypadá hodně nabitá. No, Bobby Wagner je prostě fanoušci Seahawks, to asi potvrdí, prostě hlavně kromě toho, že je fantastický linebacker, je prostě skvělý lídr tým, do té týmové chemie, někdo, koho chcete následovat, někdo, komu věříte, někdo, kdo nevzdá žádnou hru, takže jako jestli se tam bude cítit dobře, tak ať se ostatní útoky jako dost obávají toho, co můžou Rams s Bobbym Wagnerem dát dohromady. Ve finále NFC byli 49ers, Matěj, a tam se samozřejmě nejvíc hovořilo o tom, že klíče od útoku pravděpodobně dostane Trey Lance, tak jak ty vidíš vyhlídky 49ers v tomto ohledu, protože to je takový tým, který nebyl úplně přesvědčivý, ale došel daleko, našli nějakou svoji cestu, ale teď je čeká možná změna, tak jaký potenciál má Trey Lance a jaké šance mu dáváš v schématu Shanahana? Podle mě to je jeden z největších otazníků vůbec téhle sezóny, protože Trey Lance je borec, který nakolíž odehrál 17 zápasů za svou kariéru a v NFL má 2, to znamená, já si myslím, že v tuhle chvíli nikdo moc jako neví, co od něj čekat. Ten jeho fyzický potenciál je, se dá říct, někde úplně jinde než u Jimmyho Garoppola, ale zase právě ta nezkušenost si myslím, že jedna věc. Takhle, já se na to dívám, že to je poměrně risk. Já jsem v San Francisku loni hodně věřil, což nakonec vlastně skoro dopadlo. A teď si myslím, že ten tým vlastně, když se podívám na defenzívu, která je podle mě jedna z nejlepších vůbec v NFL, ale i ofenzíva, která má prostě řadu zbraní, kvalitní ofenzivní lineu, tak ten quarterback je jediná otázka. A mně se u nich hlavně líbí to, že nakonec Jimmy Garoppolo, i když možná asi nechtěli, aby zůstal, tak prostě nakonec zůstal. Myslím, že i pro ně je to nejlepší scénář, že prostě je v týmu, který zná a vůbec by mě vlastně nepřekvapilo, kdyby během sezóny se třeba i na hřiště dostal. Protože u Lance si myslím, že to taky jako, jasně, oni do ní extrémně investovali, ale teď to musí klapnout. Prostě ten tým je připravený na Super Bowl, tam jako není moc slabých článků a ten quarterback je jediný otazník. Ano, Lance by měl být lepší než Garoppolo, ale těch zápasů on v kariéře odehrál prostě strašně malý množství. Hned na první zápas proti Members jsem na ně hodně zvědavý, jak bude hrát. No, Honzo, ty to vidíš podobně, to pro tebe velký otazník, protože na druhou stranu, kdyby to 49ers nevyšlo, tak to, že tam mají Garoppola, samozřejmě určitou variabilitu nabízí, že jo? No, ano i ne, jako za mě já souhlasím s Matějem, že ten tým je skvěle poskládaný a že prostě míří na Super Bowl, ale podle mě tím, jak investovali do Trey Lance a to, že ho určili startrem, tak už není cesty zpět. Já nevidím vlastně jedinou možnost, než že by se Trey Lance zranil opravdu do konce sezóny. A proto tam je Jimmy Garoppolo. Já, i kdyby to Lancovi sebe víc nešlo, tak si myslím, že oni stejně musí zůstat u něho a musí s ním hrát dál, protože to je prostě investice do budoucna. A nevyhodili jste takového draft kapitálu, abyste ho prostě po půl sezóně vyškrtli a dali to zase Garoppolovi, který na 100% na konci sezóny odejde. On má i klauzuli, že nemůže být tagován, nemůže být měněn, nemůže být dál to, takže on opravdu bude rozhodovat o svém osudu a pravděpodobně tam nebude chtít zůstat, protože prostě takhle jsou karty rozdané. Takže já si myslím, že Garoppolo je tam jenom pojistka v tom týmu, kdyby opravdu Trey Lance utrpěl nějaké vážné zranění do konce sezóny, tak aby tam mohl nastoupit Jimmy G a vlastně ten tým mohl dovést do Super Bowlu a mohl hrát o ty nejvyšší příčky a potenciálně trofej Vince Lombardiho, ale nevidím scénář v mých očích, že by Trey Lance byl nahrazený, protože mu to nějakým způsobem nejde. To se za mě nestane. OK, dobře. No uvidíme. Čeho se od 49ers dočkáme v sezóně. Co Arizona Cardinals? Loni skvělý start, pak Kyle Murray se zranil a nakonec to byl postup do playoff, ale samozřejmě teď musíme brát v potaz fakt, že DeAndre Hopkins má šestizápasový trest, takže jak moc to vlastně může na startu sezóny tohleto vlastně útok Arizony a jejich hru ovlivnit? No, za mě si myslím, že to trochu ovlivnit samozřejmě může, protože Hopkins byl ústřední postavou celého týmu. Oni tady přivedli takovou náhradu trošku za něj Hollywooda Browna a ten tým hlavně, jak to Cliff Kingsbury ten balon rozdává mezi spoustu hráčů, tak furt svou sílu má, furt má svou kvalitu. Kyler Murray podepsal nový kontrakt, takže by měl být aspoň v hlavě v pořádku a v pohodě a být připraven opravdu soustředit se jenom na fotbal. A za mě Arizona taky poměrně kvalitně posílila, ten tým je dobře poskládaný, ale ta divize NFC West bude vlastně obě ty konference West, jak AFC, tak NFC, tak si myslím, že budou patřit tomu nejlepšímu ve své konferenci, takže to tam bude hodně těžké.
A samozřejmě tím, že budete hrát dvakrát za rok proti Rams, dvakrát za rok právě proti 49ers a jednou venku určitě proti Seahawks, i samozřejmě už se k tomu dostaneme, ale Seahawks prostě tak buď jak ne, buď tak doma, prostě ten tým budou mít silný a bude to trošku jiná káva než venkovní zápasy, takže určitě nejednoduché utkání a to může být takový trošku kámen úrazu pro Arizonu, která myslím si, že kdyby byla v jakékoliv jiné divizi, tak by měla ty šance na playoff a případně nějaký větší úspěch mnohem vyšší. OK, jdeme právě na ty Seahawks. Já teda začnu, ale samozřejmě mě zajímá, jak to pak jako Matěj převezme. Když jsme se bavili před natáčením, tak jsem zmiňoval to, že doufám, že budeme následovat Patriots po odchodu Toma Bradyho. Prostě jeden rok nějak přečkáme, na draftu vezmeme někoho slibného, kdo nás zase pozvedne, protože po dekádě výher tahle ta sezona neslibuje jako úplně velké hody. Geno Smith vyhrál bitvu o prvního quarterbacka s druhým Lokem, i když Lok mu to tím svými výkony a covidem tak trošku jako přenechal, ale Wilson pryč, Bobby Wagner pryč a já jako samozřejmě budu držet palce, ale nejsem úplně velkým optimistou. Navíc té divizi, kterou jsme teďkon definovali, která je absolutně našlapaná, to prostě jako nevypadá úplně na něco úžasného. Já nevím pořád, jestli vlastně u toho rebuildu nebo něčeho takového by měl být Pete Carroll jako nejstarší coach, i když ten byl na předsezónní tiskové konferenci velice optimistický, on jako celoživotní optimista podle mě. Dokud jste nás neviděli hrát, teď jenom hádáte, říkal. Takže uvidíte, třeba vyhrajeme první zápas a bude se nám dařit, nebo nevyhrajeme, vrátíme se, budeme se snažit. Takže já prostě jenom jako budu koukat a nebudu o tom mít žádné velké očekávání. Co ty, Matěji? Myslím, že pokud jste fanouškem Seahawks, tak vaše největší přání by mělo být právě v podstatě tak nějak jako protrpět tuhle sezónu a mít co největší postavení na draftu, ale já se přiznám, že to úplně nečekám, protože prostě já si myslím, že ten tým pod Carrollem vždycky tak trošku jako překvapí. V téhle divizi prostě podle mě nemá šanci, bude papírově někde úplně jiné než ostatní týmy. Ale myslím si, že to nebude takový ten tým, který prostě vyhraje za celou sezonu dva zápasy. Myslím si, že dokážu vyhrát víc. Predikuje se 5-6 výher. Predikuje přesně tak, jako, přesně to tak. Si myslím, že by mohlo být. Jako, no. Myslím si, že i 6-7 výher je reálných, ale prostě když máte na pozici quarterbacka Geno Smitha nebo Drew Locka, tam já myslím si, že si hoďte korunou, že vlastně úplně jedno, kdo z nich bude hrát nebo bude hraje víc zápasů v té sezóně. Já si myslím, že my se možná i dvakrát prostřídej za během té sezóny. To prostě s tím se nedá jako nějak víc udělat, ale zase říkám, prostě je tam mladých hráčů, když jsem čet docela chválu na ten draft, že si jako pochvalujou v Seattle, jak nadraftovali v té poslední sezóně, což nebo v tom posledním draftu, protože ty léta předtím to nebylo žádná sláva, tak třeba ty mladí hráči jako pod Carrollem, je pravda, že to, co vždycky Carrollovi fungovalo, byli ty mladí hráči, že ty za ním šli, tak uvidíme. Případně hráče, který uměl taky vytáhnout a pracovat s ním v tom systému. No. Takže jako jo, jako ta mentalita je tam tak, že samozřejmě ten tým nebude odevzdaný. Já nečekám, že by to prostě byla jako tankovací sezona opravdu v tom pravém slova smyslu, že by to opravdu šlo jako od prohry k prohře, ale zároveň jako nejvíc lítuje mi asi Tylera Locketa a DK Metcalfa, který byli zvyklí na něco jiného, což se jim teď asi úplně jako dostávat nebude, ale tak jako u 49ers uvidíme, no, to se rozehádáme, jak by řekl Pete Carroll, uvidíme po prvním zápase. A na ten se teda fakt těším, protože si myslím, že to bude i, já znám lidi v Seattle trošku a myslím si, že to bude fakt dojemný. Že tam jako na něj rozhodně nebudou pískat, že fakt budou standing ovation za to, co tam Russell Wilson udělal pro ten tým, pro město, pro komunitu a že to bude, že to jako bude hezký. No a pak na hřišti to možná hezký nebude, ale tak s tím se ho musíme smířit a jít dál. Tak když jsme mluvili o NFC West, tak pojďme na AFC West, hoši, protože samozřejmě tohle to je teď asi nejnašlapanější divize ve světě amerického fotbalu. Jo? Kým začít? Tak já to vezmu od Chiefs, protože ty přišli o Tyreeka Hilla, ale zase přišel Smith-Schuster, Valdez Scantling, jsou pro vás pořád contender i v tom, co se vlastně v této divizi stalo, protože samozřejmě Patrick Mahomes se zmiňuje neustále a s ním ten tým pořád šanci má a může být skvělý, ale jestli má na to ty další nástroje, jako Travis Kelce samozřejmě ano, ale co dál Honzo? Za mě určitě a já si myslím, že je trošku lehká ostuda, že se o nich nemluví víc, než by se asi mluvit mělo, protože dokud máte prostě quarterbacka typu Patricka Mahomese, tak ty contendři budete vždycky.
Jo, a samozřejmě ano, Tyreek Hill je výjimečným receiverem, to, co vlastně přináší do toho útoku, tak nepřináší téměř nikdo jiný s tou jeho rychlostí, s tím, jak se dokáže uvolnit, ale nesmí se prostě zapomínat, že Travis Kelce je také jediný svého druhu, co se týče na pozici tight enda, a ten tým je furt skvěle poskládaný a víc právě, jak jsi zmiňoval, tak Marquez Valdes-Scantling i Juju Smith-Schuster, to jsou kvalitní receivery, samozřejmě třeba se neukazovali tolik, nebo nejsou tolik vidět jako Tyreek Hill, ale rozhodně fotbal hrát umí. A právě to, že dostanou Patrika Mahomse, který vlastně těmi svými míči, a hlavně nejenom Patrika Mahomse, ale Andyho Reida, který právě tím svým schématem to dokáže perfektně ten bal distribuovat mezi ty své playmakery a hrát to na ty silné stránky. Takže i proto si myslím, že ten útok bude znovu dynamický a prostě jednoduše Patrik Mahomes rovná se úspěch a Chiefs budou vždycky kontentři, dokud bude Mahomes zdravý. Tak pojďme k Denveru. Broncos byl loni 7-10, Matěj. A vypadalo to, že tomu týmu opravdu chybí jenom konzistence na pozici quarterbacka. Teď dostali jednoho z těch nejlepších v tomhletom biznisu. Věříš tomu, že to prostě pošle někam jako hodně daleko, že s Russellem Wilsonem ten tým prostě dostává úplně jiný impuls? Pro mě Denver je takový boom or bust. Já si fakt... A je to tou divizí, protože všichni ty čtyři týmy, jako vidím scénáře, jakýkoliv z těch týmů může tu divizi vyhrát. A zároveň prostě někdo na tom konci skončit může. A může to být, nakonec to může být Denver, protože my, já myslím, že to tady dva roky říkáme s Honzou, že Denver má prostě silný tým a chybí ten quarterback, teď ho má. Na druhou stranu mi se třeba Russell Wilson, ať to bylo daný i zraněním, tak mi se tý loňský sezóně nelíbil v podstatě od začátku. Myslím si, že byl jako výrazně slabší než v těch předcházejících sezónách, takže jsem na něj zvědavý. Je tam i nový head coach. Já mám třeba malej tip, myslím si, že ten první zápas Denver prohraje, kdybych si měl teď sadit, tak bych sadil na Seattle, prostě myslím si, že právě ta kombinace, ten návrat bývalý hvězdy a zároveň nový coach, většinou ty bilance nových coachů na začátku kariéry nejsou úplně v tom prvním zápase dobrý, takže tady bych věděl Seattle, ale já jsem u Denveru, pro mě to fakt tak jako hoďte si korunu, protože ten tým je kvalitní, ale nedokázal to do teďka naplnit. Jestli to Wilson rozbalí, já doufám, že jo, já ho mám rád, já se vždycky jako jsem patřil mezi jeho fanoušky, ale prostě ta divize je tak strašně těžká, že jako vidím scénář, že můžu klidně být poslední divizi. Jasně, jako samozřejmě ten faktor nový trenér a nový systém je jako zajímavou proměnou v tahleté rovnice a jako opravdu, já jsem sám strašně zvědav. Samozřejmě budu vlastně jako na slovy držet palce, protože ho jako člověka a hráče mám strašně rád, takže je to takový jako můj teď jako druhý tým, ať se daří Raslovi, bude to dobrý, ale rozhodně s tebou souhlasím v tom, že ne úplně přesvědčivě působil v loňské sezóně tak, jak jsme byli zvyklí ho vlastně vídat s těmi jeho kouzly v letech minulých. Honzo, já teď na tebe mám otázku Las Vegas Raiders, protože ty samozřejmě víš, o čem se budeme bavit. Josh McDaniels, člověk, který je spojen s New England Patriots jako nový trenér. Já jsem našel pár jeho statistik a jedna z nich hovoří o tom, že od roku 2012 měl útok Patriots 29,5 bodů na zápas, v čemž byl prostě jako úplně skvělý. A co vlastně od toho lze čekat? Navíc, když přišel třeba Davante Adams, spoluhráč Dereka Carra z univerzity. Takže tam to taky vypadá jako strašně růžově na papíře. No, na papíře to vypadá opravdu hodně růžově, až z toho skoro bolí oči, jak růžová ta růžová je. A každopádně Josh McDaniels je fantastický ofenzivní koordinátor. Otázka je, jakým bude head coachem, protože on samozřejmě už tu možnost dostal to poměrně mladém věku a ne úplně správně uchopil, protože on samozřejmě šel z té školy Billa Belichicka a prostě jednoduše to ukazuje se v NFL, že Bill Belichick a ta jeho škola je jenom jedna a může dělat jenom on a vlastně kdokoliv jiný se o to pokoušel, ať to byl právě Josh McDaniels, ať to byl Joe Judge, ať to byl Matt Patricia, tak se jim to prostě jednoduše nedařilo, že tato aura je prostě jednoduše jenom okolo Belichicka. A já si myslím, že teď to možná vzal trošku z té druhé stránky, že už se poučil a vzal si z toho to, všechno to dobré a dal to do toho týmu Raiders. No a co očekávat o toho jeho útoku, tak já si osobně myslím, že opravdu velké věci. Taky jak si na začátku zmiňoval fantasy football, tak poměrně dost hráčů Raiders se v mém týmu objevilo, takže já jim věřím. Už jenom proto, že McDaniels je opravdu ofenzivní genius a ať se mi třeba na konci jeho kariéry nelíbil některé koly, kdy už to bylo takové, i já už jsem věděl, co se bude hrát na to šasy obrany NFL,
tak teďka dostává úplně jiný arzenál. Devante Adams, Hunter Renfro, Darren Waller, prostě jednoduše Raiders mají zbraně a právě Derek Carr si myslím, že může mít naprosto průlomovou sezónu právě pod McDanielsem a všemi těmi útočnými nožíky, které tam má, a může to být hodně velkolepé. Ale zároveň to také může skončit na čtvrtém místě. To už zmiňoval Matěj, prostě jednoduše FCS někdo poslední skončit musí. Tak pojďme na tým, který mě taky hodně baví a musím přiznat, že mám jako slabost pro Justina Herberta. Chargers mají jako všechno pohromadě v útoku a navíc jako posílili dost obranu. Jo, Mac, Gerald Everett, JC Jackson z Patriots. Tak i u nich jsem často viděl poznámku prostě Super Bowl contender, Matěj. Co ty na tohle říkáš? No, ta poznámka tam být určitě musí. Podle mě na papíře Chargers možná jsou nejlepší tým vůbec v té divizi. Jako když se podíváte čistě na ty jména, které tam jsou, tak to je prostě neuvěřitelně nabouchaný tým, ale mně se u Raiders nelíbí ofenzivní linea. Tam si myslím, že kromě left tackle a ty ostatní linemeni jsou fakt jako silně podprůměrný a bojím se toho, že Carr bude mít problém. Myslím si, že tady Justin Herbert tu ofenzivní lineu Chargers konečně dokázali vystavit v těch posledních dvou off-season a jak jsi mluvil, jako v dvojce Joey Bosa a Khalil Mack, pokud bude Mack zdravej, tak to je neuvěřitelná síla. Jackson další jako dobrá posila do secondary. Prostě pro mě ten tým, vlastně jediný, co ho může zastavit za mě, je takový to, že jsou to prostě Chargers, že vždycky v minulosti to nějak nedopadlo, ale na druhou stranu jako je tam prostě řada nových hráčů, Herbert není Rivers. Myslím si, že prostě mně se taky ten tým strašně líbí. Jako přiznám si, že bych jim přál, jako, i když oni mají hodně velkou tu nevýhodu, že ty domácí zápasy prostě v podstatě nehrajou doma, že tam kolikrát prostě atmosféra je spíš pro ten tým hostů. A myslím si, že to fakt je to sráží. Ale jako tomu týmu, té tý síle, hodně jsem zvědavý na kouče Staleyho, protože já jsem se na něj hodně těšil v loňské sezóně a některé ty jeho rozhodnutí za mě byly takový hodně diskutabilní, on prostě rád riskuje, tak jsem zvědavý, jestli v tom bude pokračovat, nebo se třeba bude trošku víc konzervativní v té letošní sezóně, protože prostě, říkám, ta divize bude extrémně vyrovnaná. A je to stejný. Já si myslím, že si Chargers do playoff dostanou. Myslím si, že jo. A myslím si, že Denver a Raiders budou za nima. Uvidíme samozřejmě, co Chiefs, co takový jako wildcard. Je to těžký, to strašně těžký natypovat. Já bych tady tu divizi bych nesázel. Myslím si, že se to nedá vsadit, může to dopadnout jakkoliv. Budou rozhodovat zranění. Prostě ty týmy jsou neskutečně vyrovnaný. A hlavně jako to, co jsme zmiňovali u NFC West, prostě s každým tým týmem hrajete dvakrát a to prostě jako vaší sezonu a vaší bilanci prostě neskutečně ovlivní. A ty zápasy na druhou stranu budou pro mě jako fantastický. To asi je všem fanouškům amerického fotbalu jasný. Pojďme do divize, kde je taky jeden z kontendrů neboli aspirantů na titul, protože samozřejmě Buffalo Bills už nějakou sílu pár sezon má a rádi by ji přetavili v to, aby se do boje o titul dostali. Takže míříme do AFC East. Takže pánové, Josh Allen, loňská nejlepší obrana a podle spousty expertů prostě velcí favorité na postup do Super Bowlu. Nedávno tedy řešili jako kauzu s Pantrem Mattem Araizou, který byl vlastně obviněn ze znásilnění, takže to trošku možná mohlo chemii týmu jako zamíchat. Na druhou stranu, tak jak se bavíme o těch sestavách a síle na papíře, tak tady už je jako daná. A zároveň teda samozřejmě asi je tam i ta bolestivá zkušenost toho vypadnutí. Může to být nějaký další motor, ale sezona dlouhá, na druhou stranu Bills prostě mají ohromnou sílu. Honzo, na co ty odhaduješ? No, já je odhaduju na Super Bowl. To Bills jsou pro mě největším aspirantem na Super Bowl a já se naprosto stotožňuji s těmi předsezónními verdikty expertů i v zámoří, že prostě jednoduše Bills to letos mají namířeno až k trofeji Vince Lombardiho. Ten tým mají skvěle poskládaný. Za mě příchod Vona Millera může být opravdu tím rozhodujícím faktorem, protože říkám, Josh Allen, Stefon Diggs, myslím si, že i bude zlepšená běhová hra a prostě jednoduše ten tým vypadá dobře a když si na playoff vezmete někoho jako Von Miller, který je známý tím, že v těch velkých zápasech prostě jednoduše dokáže být nezastavitelný a to vlastně tohle ukázal i v tom posledním playoff za Los Angeles Rams i díky němu. V podstatě Rams vyhráli Super Bowl proti Cincinnati Bengals. Takže že on může být tím, jak se říká v Americe, difference makerem, opravdu tím rozdílovým hráčem. A já jim tedy hodně věřím a myslím, že tohle to všechno, co se vlastně událo, ty příchody a to, že prohráli loni vlastně
13 vteřin byli od Super Bowl, nebo ne, od Super Bowl postupu do konferenčního finále a tak dále a tak dále. Takže je zocelilo. No a jak jsi zmiňoval tu kauzu ohledně Pantra, který čelí obvinění ze znásilnění, tak já si myslím, že to tím týmem nějakým způsobem, samozřejmě může to nějakým způsobem lehce nahlodat, protože to je samozřejmě velmi citlivé téma, ale myslím si, že to zase není jako hráč, je to prostě, je to nováček, vlastně neodehrál s ním ani jedno staré utkání a bohužel ten tým má řádu 80-90 hráčů, který samozřejmě pochází z jiných nějakých úrovní žití a vůbec z toho backgroundu, co mají. Takže já si myslím, že to nebude mít nějaký zásadní vliv a opravdu jsou pro mě největším aspirantem na titul. Asi si ponech slovo, protože se budeme bavit o Patriots. Loňská playoff zkušenost, Mac Jones. Na druhou stranu v podcastu Around the NFL jsem včera slyšel, že v týmu nepanuje úplně nejlepší jako atmosféra. Určitě jsou tam nějaké jako rozladěné nebo takové jako neúplně ideální nálady. Tak co nám řekneš o Patriots před tuhle sezonou? Co se děje, jak jste na tom? No, to uvidíme po prvním týdnu. Samozřejmě okolo Patriots toho vždycky nakoluje takových těch zvěstí dost a dost. Ale pravda je taková, že já si myslím, že to je jenom velký masterplan Bela Beličika, protože on vlastně tím, když se vezmeme vlastně i jiné týmy, tak u nich máme ty informace, jsou to validní informace. Věděli jsme, že Trey Lance bude starter tady, věděli jsme prostě u jiných týmů, kdo bude hrát, jaká tam je atmosféra. A prostě Patriots úplně se vymykají všem standardům a Beličik prostě neřekne vůbec nic. A když něco řekne, tak vlastně nevíte, jestli si dělá srandu, nebo jestli to myslí vážně, nebo vás jenom odbíjí. Prostě jednoduše on si tak jako žije takový svůj život a vlastně nikdo nic neví. A za mě osobně tak ten tým podle mě není až tak silný jako loni. Já mám trochu teda obavy, musím říct, taky z té změny ofenzivního schématu, vlastně kdy Matt Patricia a Joe Judge, co jsou vlastně bývalí trenéři, kteří pak byli hlavní trenéry v Detroitu, respektive v New York Giants, tak teďka přešli a budou vlastně trénovat ofenzivu, i když Matt Patricia byl defenzivní expert a vlastně díky němu Patriots vyhráli několik Super Bowlů. Tak Joe Judge byl special team koordinátor a najednou jsou oba ofenzivní mostci pro Maca Jonesa v jeho druhém roku v NFL, takže tam trošku otazník je. Na druhou stranu opravdu já to samozřejmě stále Patriots je můj oblíbený tým, stále koukám o trošku víc než na ostatní týmy, takže těch inside informací mám o nich víc asi než třeba o ostatních, ale za mě opravdu to, co bylo třeba v preseason a to, jak se spekuluje, že tam není dobrá atmosféra, že vlastně jim to nešlo v preseason, že ten útok bude špatný, že Matt Patricia není útočený coach, Joe Judge není dobrý a tak dále, tak je to proto, že Patriots prostě a jednou nic moc neukázali. Oni si tak jako trénujou, drží to pod pokličkou a opravdu uvidíme, ani nechci říct v prvním zápase, ale jak bych třeba v říjnu, v listopadu, kdy se bude lámat chleba, samozřejmě pokud jste 0-7, tak už máte vymalováno, ale prostě pokud budou Patriots klidně 3-2, 2-2 po tom prvním měsíci a budou mít tu zlepšenou tendenci, tak je to tým, který může pomýšlet na playoff zase, ale se vracíme k tomu, že AFC je dost totálně našlapaná a tam prostě si nemůžete dovolit zaváhat na začátku nějakým významnějším způsobem, protože pokud ano, tak ta sezóna může skončit velmi rychle. Přesouváme se na Floridu, Miami Dolphins, příchod Tyreeka Hilla, který by měl pomoct útoku Delfínů. Na druhou stranu samozřejmě zlí jazykové tvrdí, jestli tak daleko dokáže Tua hodit míč. V preseason ukázal jednu velice pěknou akci, asi 50 yardů nebo něco takového, takže potenciál tam je. Tak jak moc to tedy vlastně může Miami pomoct, Matěji? Tak hráč typu Tyreeka Hilla musí pomoct. Jako myslím si, že je to velká posila pro ten tým, taky za ně dali obrovský množství draft pozic a já jsem hodně zvědavý i na novýho kouče McDaniela. Celkově pro mě Miami, já se přiznám, já jsem teď hrozně moc zvědavý na Honzu, co bude říkat o Patriots, protože kolem mě většina lidí fandí Patriots a vždycky, když se s nima bavím, tak jako žádný není optimista. Dokonce včera tam Ondru Horánka z NFL.cz chvilku poslouchal a ten si vytrhal půlku vlasu během toho, když mluvil o Patriots. A já se přiznám, že se nedivím, proto mě Honza hrozně překvapil, protože i kdybych teď měl mluvit teda o Miami, ale prostě... Ale tak se k tomu vrátit v pohodě. Ne, jenom to, že myslím si, že abych to vstáhnul na Miami, je právě to, že podle mě, já teda čekám od Patriots ústup, se přiznám, a myslím si, že by to druhé místo v divizi mohlo Miami patřit nakonec. A třeba i když ta AFC je samozřejmě neskutečně našlapaná, tak třeba by to mohla být wild card.
Uvidíme, uvidíme. Jako u tu je to prostě, máme řadu quarterbacků, který prostě do té sezóny jdou s velkým očekáváním a s takovou jako dá se říct i poslední šancí v tom týmu. Myslím si, že Tua je ten jeden případ, pokud mu sezóna nevíde, tak čekám to, že Miami se od něj posunou dál. Něco podobného třeba Jalen Hurts ve Philadelphia, kde ty očekávání o tom taky bude mluvit, jsou velký a ten tlak na toho quarterbacka. Ale za mě Tyreek Hill je prostě obrovská posila, jako je to jeden z nejenom nejlepších, ale úplně jako nejzábavnějších wide receiverů, co jsem prostě kdy v NFL viděl. To je hráč, na kterýho prostě obrana se musí neuvěřitelně zaměřit. Pokud ho nezdvojuje, tak prostě on sám dokáže vyhrát zápas. Takže jako posila je to prostě obrovská. Já věřím, že ten tým dokáže posunout o stupeň výš. Já mám takový osobní přání, že bych chtěl vidět Tyreeka Hilla v blocích, třeba na mistrovství světa v atletice, jak by vypadal jako v souboji s jako opravdovými sprintery, protože si myslím, že by jako možná o moc neprohrál. To je prostě fakt jako neskutečná raketa. No a Jets. Jenom pro mě, Jirko, ještě. No, povídej. Jo, jenom pro mě, že dělám do toho skáčku, tak mě hrozně právě s touto atletikou Tyreeka Hilla, tak já hrozně rád si vždycky dám tu statistiku, kterou tam někde bylo, že on vlastně na střední škole, když běžel dvoustovku, tak ten jeho čas ze střední školy, tak byl tuším na olympiádě Briu, když to bylo, tak by byl asi 18, tím by byl za bronzem, takže on to jsou jiní hráči. To. Jo, jako jo, no, ty mají naděleno, huši. Zach Wilson, spousta zajímavých picků v tomhletom draftu, co se týká New Yorku Jets, ať je to cornerback Sauce Gardner, jako čtyřka draftů, možná prostě budoucí obraná hvězda ligy. Na desíce wide receiver Garrett Wilson z Ohio State, running back z druhého kola Breeze Hall. No ale největší otázka je ohledně vlastně výdrže Zacha Wilsona, jestli ten vlastně dokáže tu sezonu odehrát zdravý, protože po dlouhých letech se o Jets mluví o tom, že tam určitý potenciál je, ale musí samozřejmě na hřišti zůstat zdravý. Tak Matěj, co k tomu? No je to o tom zdraví, no. Mně se Zach Wilson hrozně před tím draftem líbil a fandil jsem mu, ten jeho nástup do NFL byl jako tragický, ale myslím si, že v závěru sezóny už to nebylo špatný, ale prostě zase se zranil, teď nevím úplně přesně, na jak dlouho bude chybět, ale samozřejmě ty první zápasy bude hrát Joe Flacco, což je prostě velký pokles. Já už bych Jets přál, prostě tak všechny tyhle ty týmy, které jsou prostě rok co rok jako úplně na spodku NFL, tak jako člověk by chtěl vidět nějaký posun. A myslel jsem si, že byl se na rozdíl od Darnolda, je schopný ten tým vyšměnout dál, ale prostě to zdraví je velký problém. Musíte být na hřišti, pokud prostě bude každou sezónu chybět polovinu sezóny, tak to je prostě velký problém. Ona ta jeho stavba těla, on je takový fakt jako klučík, nejenom ve výrazu v obličeji, ale i zároveň prostě postavu, není to úplně obrovitý chlap. Takže říkám, jako souhlasím s tebou, myslím si, že Jets, nebo aspoň co byly takové jako hodnocení draftů, tak měli jako jeden z nejlepších draftů na první pohled, samozřejmě musí se to pak ukázat během sezóny. Je tam řada talentovaných hráčů, ale prostě Wilson musí hrát, pokud hrát, a musí být lepší než loni. Pokud nebude, tak jako s Joe Flackem to bude zase stálý spodek AFC. Tak jo, pojďme na NFC East. Pánové, Dallas Cowboys, Vídem Boys, už se nejvíc těším na můj oblíbený profil na Instagramový NFL Memes, kde bude po každé porážce grafika s quarterbackem, který Dallas porazil. To je moje jako libůstka téhleté sezony. Uvidíme, kolik těch grafik v sezóně bude. Je pravda, že tam samozřejmě ten útok jako trošičku utrpěl. Amari Cooper pryč, Gallup zraněný, ale na druhou stranu obrana, kde se rýsuje velká obraná hvězda celé NFL, Micah Parsons prostě. Tak co v tomhletom mixu vlastně od Dallasu čekat, Honzo? No, já myslím, že letos to zase nebude ten rok, kdy Dallas vyhraje Super Bowl, když Jerry Jones zase tam určitě řekne. To není možné. Zase ne. Iž teď to vypadá, že by to mělo být, tak zase ne. Ten Jerry Jones má. To bych nechtěl, aby typoval tyjo, můj tiket někde na nějakých sázkových kancelářích nebo něco takového. Každopádně, no, já se obávám, že Cowboys to nebude úplně dobré, protože samozřejmě oni přišli, oni tak postupně jako ztrácejí celý tým a to, co dřív byla jejich parádní disciplína, to znamená útok, ofenzivní line, ta silná běhová hra, skvělý receiver, tak si to krásně zmiňoval. Není Amari Cooper, který v podstatě byl za jeden vyfouknutý balón poslán do Clevelandu. Gallup je zraněný a vlastně za CeeDee Lambem, který evidentně, když pak hrál sám a neměl k sobě toho komplementary receivera, tak to vlastně byl poloviční hráč, než když tam byl právě s Cooperem. Tak tam není nikdo. Gallup si myslím, že ještě nebude úplně v pořádku. Možná se budou
spoléhat na hráče, kterého brali až v opravdu z univerzity až řekli na samém konci draftu nebo v undrafted free agents. Běhová hra Ezekiel Elliott taky už není dávno to, co býval. To je hráč, který samozřejmě už to má to nejlepší za sebou. A navíc i ta pícha Dallasu, ofenzivní linea, tak utrpěla obrovské ztráty a už poslední dva roky nehraje vůbec dobře. Navíc se zranil Tyron Smith, takže na pozici levého tak v podstatě jejich nejlepší ofenzivní lineman bude chybět jako minimálně dva měsíce. A místo něho vzali Jasona Petersa, bývalého levého tekla v Philadelphia Eagles, takže taková mezi rivaly si měnili hráče. Myslím, že Jason Peters nebude mít úplně vřelé přivítání, až přijde z Cowboys do Philadelphia, ale to je borec, kterému je 40 let a taky už na konci své kariéry nehrál úplně ten nejlepší fotbal. Takže já si myslím, že s Cowboys to je trošku od 9-5 a bohužel pro Cowboys ani letos to nebude ono. A to, že tam je Micah Parsons, to je samozřejmě jedna věc, naprosto fenomenální hráč, ale jinak za mě ta obrana taky úplně tam nemá nikoho, kromě jeho. To, že Dix loni měl 20 000 interceptionů a že tam z něho dělali nejlepšího defenzivního backa, tak to bylo podle mě hodně nadnesené, protože on na každý ten interception pustil prostě dvě big play. Takže tam to bylo taky takové trošku jinak, to vypadalo číselně nebo respektive v těch statistikách než ta samotná hra. A já si musím přiznat, že já letos Cowboys vůbec, ale vůbec nevěřím. Mm-hmm. Tak komu bychom asi věřili v téhleté divizi víc, Matěj, jsou pravděpodobně Philadelphia Eagles, že jo? Jalen Hurts, druhý jeho rok. A podle mě jako velká očekávání posily jako AJ Brown, tak jsou před Eagles jako dobré časy podle tebe v téhleté sezóně? Já věřím, že jo. Je to hodně daný tou divizí. Tady se s Honzou naprosto shodnou, taky Cowboys vůbec nevěřím. Myslím si, že právě to zranění Tyrona Smitha je prostě obrovskou ztrátou pro ten tým. A tady naopak Philadelphia, abych navázal, si myslím, že má jednu z nejlepších ofenzivních line a i defenzivních line v lize. Je jako velmi, velmi kvalitní a za mě Eagles jsou možná nejlíp posílený tým ze všech. Myslím, že AJ Brown, ten jeho vliv na hru si myslím, že bude obrovský. Pokud zůstane zdravý, u mě je to taky hodně, on v Tennessee jako často absentoval nebo hrál se zraněním, ale když bude zdravý, tak si myslím, že je to naprosto dominantní wide receiver, který totálně může jako změnit tu ofenzivu, která byla hlavně v té druhé polovině sezóny hodně založená na běhu. Ne, že by, že by se to úplně změnilo, protože Jalen Hurts je běhavej quarterback, něco jako prostě Lamar Jackson. Jsem na něj zvědavý, myslím si, že je pod obrovským tlakem. Myslím si, že to dokáže ustát, myslím si, že pomůže hodně to právě, jaký divizi je, že prostě pořád si myslím, že i když je trošku lepší než před pár lety, tak pořád NFC East prostě není nabouchaná divize plná jako silných týmů. Giants jsou ve velké přestavbě, Washington ten se tak jako plácá prostě každoročně. Takže si myslím, že Eagles jsou prostě hlavní favorit a docela by mě nepřekvapilo, kdyby byli s jedním jako takových překvapení, protože jak se asi shodneme, NFC je prostě výrazně silnější a někdo v NFC prostě překvapit může, proč ne Eagles? Tak míříme za novým týmem v NFL, Washington Commanders s Carsonem Wentzem a já ti možná, Honzo, poprosím a snad se fanoušci Commanders a Giants neurazí, že bychom to spláchli, tenhle ten zbytek týmu NFC East, tak nějak jako jejich očekávané role a pozice v téhleté divizi a soutěži, spíš by nás asi překvapilo, kdyby nějak jako výrazně promluvili do boju o playoff a tak dále, co? No, to určitě ano, tohle si myslím, že budou trošku otloukánci celé NFL. Já jsem trošku doufal, že jak nás vyzýváš, aby jsme se vyjadřovali k jednotlivým týmu, že Commanders mě přeskočíš, ale pak jsem se vlastně kouknul na svoje video a já jsem si to trošku nevhodně tričko v jejich barvách, takže jsem si to sám možná trochu přivolal. Každopádně jako já Washington dlouhodobě Washington nemám rád a nelíbí se, ne, že bych neměl hrát hráče nebo to, ale já mám rád Rona Riveru a ten jeho příběh, ale prostě ten front office, to vedení a jak to Washington vede od stadionu přes opravdu i takové skandály mimo hřiště a všechno ostatní, to je prostě tým, který za mě by si zasloužil jít přestěhovat se do jiného města. A letos to je přesně tým nemastný, neslaný. Můžou vyhrát pár zápasů, určitě tam mají šikovné hráče, Terry McLaurin a i docela se těším na Heinekeho, protože to je takový sympatiák, ale prostě celkově Washington jako, ani nevím, jako kam směřují, že Seahawks to třeba jako mají přestavbu, ale já vlastně nevím, co vlastně Washington jako, jestli je v přestavbě, není v přestavbě, nebo co dělají, prostě Washington.
Ale vem si, že lidi v Oaklandu a v San Diego přišli o svůj tým, jo, a ve Washingtonu pořád je. Začala sezona, byl to snad druhý otevřený trénink pro veřejnost a byly tam dva fanoušci v barvách, teda Commanders, teďkon teda řekněme. A to asi vypovídá něco o tom, jako jak vlastně tam to město a ty lidi s tímhle tím týmem jsou jako spojený, takže to asi si jako víceméně popsal, jak to tam je. Takže pojďme dál. Giants, se něco říkal Giants teda vlastně? Giants jsem neříkal, ty mají jiný štěstí, že jsou v New Yorku a že ten trh tam je opravdu největší v celých Spojených státech, takže ty aspoň ty fanoušky budou mít, když budou smutní a nebude se jim dařit, tak aspoň tam budou chodit a to bude jako jeden z nejhodnotnějších týmů celé NFL, protože to je prostě New Yorkský tým. Ale jako Daniel Jones, ten si myslím, že už to tak jako odklepe těch pár zápasů a pak tam budou vymýšlet škatulat a hejvejte se a nakonec zjistí, že půjde zpátky a pak někoho draftou podobného. No, je to dost podobný a i právě kvůli tomu, tak můžu z toho těšit trošku ty Cowboys, protože s nima prostě bude hrát 4 zápasy, 2 doma, 2 venku s každým, ale právě Eagles, co jste zmiňovali a pro mě Philadelphia týhletý divizi je jednoznačným favoritem. Pojďme do divize, která vypadá, že je mnohem víc nabitější. AFC North. Tak pojďme k loňským finalistům Cincinnati Bengals. Spoustu z nás překvapili, i když já jsem samozřejmě typoval, že do Super Bowlu postoupí, to nezapomínejme v tomto podcastu. Ale přátelé, Joe Burrow má trošku posílenou online a otázka, jestli teda to vlastně byla shoda okolností a nějaká fakt jako mimořádná série zápasů, která jim vyšla, anebo jestli mají na to reálně zopakovat. Ano, ne, proč, Matěj? Strašně těžká odpověď za mě, protože to je taky jako velmi silná divize, kterou samozřejmě hodně ovlivnil situace v Clevelandu, o tom bude mluvit, ale Cincinnati na papíře je to velmi silný tým, nemyslím si, že nějak oslabil, dokonce bych řekl, že trošku vylepšil ofenzivní lineu, což byl vlastně jako největší problém toho týmu. Navíc Joe Burrow je skvělý i pod tlakem, on ty jeho čísla prostě pod tlakem jsou neuvěřitelně dobrý. Super na tom útoku je, že snad myslím, že kromě mix na všichni ty hráči jsou ještě na nováčkovský smlouvě, že to je prostě hrozně jako mladý tým, který by měl růst s Burrowem. Takže vrátit se do Super Bowlu je strašně těžký, když se ještě takhle jako překvapivý příběh, jako byli Bengals loni, ale nic jako nemluví proti ním. Kromě teda toho malého detailu, že je AFC neuvěřitelně nabitá, ale ten tým prostě zůstal pospolu, je silný, měl by být lepší. Já jsem zvědavý na kouče Taylora, který si myslím, že možná i svým způsobem trošku ten tým drží, že si myslím, že kdyby tam byl lepší trenér, tak si myslím, že by ten tým možná vlastně vyhrál Super Bowl, protože si myslím, že v závěru jsme mluvili samozřejmě potom, když jsme hodnotili ten Super Bowl. Těším se na něm, jako je to zábavný tým, dobře se na ně dívá, ta ofenzíva je prostě neskutečná. Jamar Chase je jeden z největších adeptů na ofenzivního hráče roku. No a právě tyhle ty věci se taky zmiňují jako Burrow, Jamar Chase, vlastně nováčkovské kontrakty, ještě to nějakým způsobem neovlivňuje jejich salary cap, takže v tomhletom rozpoložení a s tím, co dokázali, já bych to viděl jako takovou jako velkou euforii a proč to nezopakovat, ale samozřejmě ta divize, jak jsi říkal, je našlapaná. A my jdeme za dalším týmem, Honzo. A tím dalším týmem jsou Baltimore Ravens. V loni je zkosila řada zranění, takže samozřejmě, to je otázka každé sezony a každého týmu. Prostě zůstat zdraví, ať vám zůstanou opory zdravé a vy máte na to prodat ten potenciál, který tam na papíře je. Ale v případě Baltimoreu to bylo jasně vidět, že ten tým opravdu našláplý byl a našláplý je pořád. Určitě ano, Ravens jsou, nebo respektive mají velmi kvalitní soupisku a hlavně v té NFC North, AFC North, samozřejmě tam jsou týmy, jako jsou Ravens a jako jsou Steelers, kteří prostě jsou dobří každou sezonu. Ty týmy jsou dobré každou sezonu a tam vlastně, i když ta třeba soupiska není tak kvalitní, tak Jim Harbaugh a respektive Mike Tomlin v Pittsburghu to prostě dokáží urvat a tím, jak vlastně ten tým je poskládaný, jak má za sebou, jak jsme se bavili u Washingtonu, jak jsem říkal, že tam ta front office, tam to vedení nefunguje, tak naopak tady fungují jako naprosto na jedničku ještě s hvězdičkou a s nějakým razítkem hezký, nebo co se teďka dává ve škole. A myslím si, že i z toho zase budou těžit. Harbaugh je prostě fantastický trenér. Jediný takový otazníček, a zrovna ještě než jsme začali tenhle podcast, tak to na mě vyskočilo, tak že Lamar Jackson stále s Ravensem nedohodl na novém kontraktu a nejsou úplně ani blízko. A on si dal tu target line ten první zahajovací den nové sezóny, což je neděle, ten vlastně první zápas. A nevidím to úplně, že by se měli dohodnout v tomto krátkém
časovém úseku do prvního zápasu, takže to tam Kanka tam určitě trošku bude, ale jinak pro mě Ravens, znovu, dokud budou mít Harbaugha a ten tým mají dobře poskládaný, tak mohou pomýšlet na playoff a prostě jednoduše ten tým, když třeba nemá takové velké hvězdy třeba v obraně, jaké měl kdysi, tak tou koncepční prací, kterou mají, tím, jak ten tým skládají a jak funguje celé to vedení toho týmu, tak vždycky budou prostě velkým hráčem. Pittsburgh Steelers, nová éra. Vlastně je to asi 18 hodin, co Mike Tomlin oznámil, že Mitch Trubisky bude starting quarterbackem. A Matěj Hejda Mitcha Trubiského zná, takže co čekat od Steelers, kde bude pod centrem Mitch Trubisky, za sebou bude mít Najeeho Harrise a v obraně tvrdí muziku TJ Watt. Tak optimistický scénář pro fanoušky Steelers je, že to bude něco jako Bears 2.18, že prostě geniální obrana, co Steelers mají, tam je obrovská síla, myslím, že ten tým je nevystavený hlavně na obraně a Trubisky, že to prostě nebude kazit, že bude dobře běhat, že nebude chybovat, což on zase jako třeba, jak jsem koukal na nějakou statistiku, že z quarterbacků, co mají odehráno víc než 50 zápasů, že on je jediný, co nemá, co nehodil pick six. Takže myslím si, že když nebude se trápit s famblama, tak by mohl vydržet. Na druhou stranu Steelers mají strašně těžký schedule na začátku a tím, že on začne a je tam ten tlak fanoušku na Kennyho Pickett, nebo teda respektive na kouče Tomlina, že by dal do hry brzo Pickett, který je prostě domácí hráč, který tam hrál na univerzitě a v preseason vypadal jako velmi slušně, i když zase preseason musíme brát s rezervou, tak jako pro Trubiskyho to není jednoduchá situace, ale věřím to, že by ta obrana mu mohla pomoct a stejně, jak říkal Honza u Baltimoru, prostě Steelers je skvěle vedená organizace, která, jako vzpomeňme si, jakým týmem se v posledních letech dokázali dostat do playoff a to tam byl Ratisberger. Já si myslím, že Trubisky, ač má samozřejmě svoje mouchy, nikdy to prostě nebude quarterback na úrovni brany jako na druhý pozici draftu, tak si myslím, že v současnosti je lepší než Ratisberger v závěru kariéry, prostě je mobilnější a tohle si myslím, že tomu útoku jako taky pomůže, takže budu mu fandit, protože je to velký sympatiák, na rozdíl třeba od toho borce, který je v Clevelandu. A Steelers podle mě nelze je podceňovat, prostě mě by to nepřekvapilo, kdyby Steelers nakonec zase byli v playoff. Já tady musím jenom na Mati navázat, respektive k Trubiskymu. Já jsem to chtěl vlastně říct, nebo jsme se trošku bavili o Trubiskym, vlastně jsme začali tenhle ten podcast, ale já jsem říkal, že si to necháme až v živého vysílání. Tak já mám trochu inside informaci ohledně Trubiskyho, protože my v Pradle Panthers, vlastně, když jsme letos hráli, tak se nám zranil quarterback v půlce sezony a my jsme vlastně volili, rychle scháněli někoho, kdo nám pomůže vyplnit dokonce základní části místo quarterbacka, protože já ve 30 už to rameno nemám úplně dobrý, abych mohl házet. No. Takže a měli jsme tady Ryana Sempla, který dělá vlastně quarterback akademie, on za nás hrál předtím a on právě trénuje jako quarterback guru v té akademii a trénuje s Trubiskym, tak jsme se samozřejmě bavili ohledně Trubiskyho. A on teda říkal, že i on, co vidí, a i experti právě z té akademie, tak oni opravdu byli nadšení z toho, že Trubisky přišel do Pittsburghu a říkali všichni, nebo respektive oni, ač já jsem byl skeptik a řekl, že Trubisky je prostě, jaký jsme viděli v Chicagu, tak on mě říkal, že ne. A vlastně už na začátku to bylo vlastně někde konec června, tak mě říkal, že to je hotová věc, že Trubisky bude starter v Pittsburghu, že to všichni tam vidí, že samozřejmě nemůžou Pickettovi chtějí dát šanci a chtějí s ním hrát co nejvíc. Asi na plnou pusto neřekli, že tam jako, že tam souboj s Rudolfem a všichni, že mají stejnou šanci. A vlastně od samého začátku viděli Trubiskyho a měli ho potrženýho jako startera. A takže s tím počítali, takhle s tím pracovali a že Trubisky vypadal skvěle a že se vlastně může dostat do té formy, proč si ho vybrali Bears jako dvojku draftu, proč ho brali před Mahomesem a před všemi těmi hráči. Takže tohle by údajně měl být velký comeback year pro Michela Trubiskyho. Samozřejmě, jestli to pak bude stačit do budoucna, to asi ne, protože samozřejmě Steelers investovali do Picketa, ale Trubisky také, ještě poměrně mladým quarterbackem. A ač já jsem byl teda, nebo stále jsem poměrně velký skeptik, tak právě jako celá ta QB Academy a trenéři, kteří zpracovali s Trubiskym vlastně celou off-season, tak říkají, že má opravdu předurčeno mít letos velmi dobrou sezonu i díky tomu, jak jsou Steelers vedení jako organizace. Dokonce mě Ryan říkal, ať ho vezmu někde na konci ve fantasy, že se budu divit a že mě ještě pár bodů hraje. A takže já jsem jakože okolo Trubiskyho opravdu v těch jeho kruzích a v těch expertních kruzích NFL tak panujou poměrně dobré zprávy a vkládají se do něj velké naděje.
Ale takhle, jestli je v NFL pár lidí, kteří jako dokážou brousit drahokamy, tak Mike to mezi ně určitě patří, takže to, co jste tady jako teď vlastně prozradil, tak mi jako dává smysl, že se tam určitě může najít a jestli tam to Steelers vidí, tak jsem fakt jako zvědav, jsem velice zvědav, protože jak Matěj vzpomínal, jako Mitch Trubisky začal nadějně v Chicagu, ale pak ta výkonnostní křivka jako trošičku šla dolů. No tak pojďme na Cleveland Browns, protože Cleveland se odstřihl od Bakera Mayfielda a angažoval největšího fanouška masáží na světě, kterým je Deshaun Watson, a který tedy si bude sloužit svůj 11-zápasový trest. Během toho nastoupí asi Jacoby Brissett a samozřejmě Nick Chubb jako running back toho na sobě bude mít pravděpodobně jako hodně. Mě by vlastně zajímalo, co to vlastně Clevelandu přinese, Matěj, tohleto. Ten tým je velmi silný, na papíře má prostě řadu hvězd a to, že samozřejmě bude hrát Brissett a nebude hrát Watson, u kterého já jsem čekal, že nebude hrát celou sezónu, pro mě bylo překvapení, že ten trest nebyl celosezónní, ale že prostě se bude moct vrátit. Na druhou stranu, na 12. week Cleveland už může být v té době ze hry. Uvidíme, prostě bude to na té běhové hře, Chubb Hunt, prostě možná takový nejlepší kombo dvou running backů. Ty to musí uhrát v podstatě sami. Samozřejmě Myles Garrett na druhé straně pro mě jeden z velkých adeptů na defenzivního hráče. Taky si myslím, jako čekám hodně další prostě extrémně dominantní sezónu, kdy tyhle ty borci to budou prostě muset dotáhnout. A pak samozřejmě, pokud by se udržel Cleveland ve hře a Watson se vrátil, i když na druhou stranu vzpomeňme si Watson vlastně tohle už bez skoro druhý rok, co nehrál fotbal, protože loni ho vynechal celou sezónu. Takže jak bude vypadat, pak se vrátí. Za mě prostě ten krok, já jsem vždycky Cleveland měl rád takový ty lovable losers, že jako jsou, každý si dělá srandu, ale vlastně to je sympatický tým, ale po tom tradu pro Watsona a hlavně po té smlouvě, jako mu dali ty garantovaný peníze po tom, co věděli, v čem je namočený, se přiznám, že Clevelandu nefandím a budu rád, když se protrápí sezónou a prostě... Prostě to nějak to skončí průserem pro to vedení, protože já si myslím, že taky ten front office, oni ho změnil asi před 2 rokama, tam že ty cirkulace každou chvíli, jiný manažer, jiný trenér. Teď to vypadalo dobře, ale potom co udělali tohle, nevím, nelíbí se mi to a nepřeju jim. Hele, já mám na sobě basketbalový tričko s merčem a nebo s motem Eurobasketu Sem In a Sem In absolutně s tím, co si řekl, jako absolutně s tebou souhlasím a lidsky mi to přijde, mám to úplně stejný názor, takže asi tak. Honzo, budeš s náma v partě? Já teda nemám in, ale jsem taky já to, co jako s Watson je to zajímavá taková eskapáda, co tam vymysleli, a taky teda Clevelandu moc nerozumím v téhle době, takže to bude zajímavý. Na druhou stranu, to teda musím říct, já souhlasím s Matějem, já jsem taky jako Cleveland měl rád a jako ještě asi mám rád, že prostě přesně jako byl prohrávali a pak se to zvedlo, ale oni jsou takovým krásným jako opakem a myslím si, že i jako Cincinnati to je trošku podobně, i když ty se trošku zvedají, ale oni můžou spadnout do stejné kategorie. V tom AFC North jako Pittsburgh a Baltimore naprosto fantastické organizace, které jsou prostě dobře vedeny a i když ty týmy třeba nemají nejlepší, tak stále bojují ty postup do playoff. A pak prostě Bengals a Browns, který prakticky cokoliv udělají, tak je špatně. Jo? A je to prostě o té organizaci a tu nezachráníte ani jako garantovanými penězmi. Možná já jsem potřeba právě na ty masáže, tak ono si předplatit jako 2000 masáží za 2 měsíce, to taky jako vleze do peněz. Ale bude to zajímavé. Ale ještě teda nesmíme zapomínat na Jacoby Brissetta, protože on se říká jako, jo, on nebude Watson, ale právě Jacoby Brissett je tím tweetem quarterbacka takový ten plugin. On to není quarterback, který vám vyhraje Super Bowl, to není quarterback, který trvá tím nějakým způsobem výrazně zlepší, ale on je přesně ten typem quarterbacka, který když má okolo sebe ty další komponenty, jako běhovou hru, ofenzivní lineu a tak dále, tak může být opravdu poměrně solidním startrem a může ten tým klidně do toho 12. týdne dovést s bilancí prostě 6-5 nebo něco takového a prostě udržet je stále na dostřel playoff, takže já bych je ještě jako Browns úplně nezatracoval. To je vlastně pravda, on tohle to udělal v Patriots, když měl svůj trest Tom Brady, že jo? A vlastně to byl docela dobrý start. A vlastně to samý udělal i v Indianapolis a on je jak dělaný na tuhle situaci. On je jak dělaný na tuhle situaci a mluvil o tom v podstatě i Chuck Pagano, který ho trénoval, ten byl zase v podcastu u Peta McAfeeho a přesně tohle to říkal a já se s tím teda hodně sotožňuju, protože tohle jsou ty jeho situace. Prostě nějakým způsobem přečkat tu těžkou dobu a pak to odevzdat a to je ten hum. Dobře.
Pojďme na sever, NFC North a Green Bay Packers. Matěj, kolik má Aaron Rodgers ještě ve své nádrži, aby táhl sírové hlavy? No, dvojnásobný MVP z posledních let vypadá, že na prostým vrcholu, takže já jako od něj se přiznám, že nečekám nějaký jako pokles formy. Navíc má podle mě v současnosti na papíře úplně možná nejlepší obranu, že Green Bay prostě pokud zůstane zdravý Alexander, který vynechal loňskou, velkou část loňské sezóny, tak ta obrana vypadá naprosto skvěle. Což v minulosti ne, bývalo vždycky jako pravidlem, ale samozřejmě ta největší otázka je prostě ta pozice wide receiver, ale Rodgers je podle mě naprosto tak geniální quarterback, který si myslím, že i z průměrných až podprůměrných wide receiverů dokáže udělat kvalitní, takže mě by vůbec nepřekvapilo, kdyby někdo z těch mladých kluků, který nadraftovali, nebo prostě Lazar, který byl tak jako v pozadí Adamse, že prostě vystřelí a bude mít výtečnou sezonu, takže Packers jsou prostě jedním z velkých favoritů. Uvidíme, jestli taková bude realita, ale myslím si, že ta ztráta Adamse nebude tak extrémně znát, jak by se možná na první pohled mohlo zdát. Navíc Jones a Dylan jsou jako velmi kvalitní running backi, ten systém Laflera je hodně v oběhání, takže já si myslím, že to bude fungovat a hrozně spolehám na tu obranu. Já si fakt myslím, že ta obrana, jako pokud zůstane zdravá, je skvělá. Jediný ještě vlastně otazník, teď jsem zaznamenal, je na pozici teklů, jak Jennings, tak Bakhtiari vlastně nehrál celou loňskou sezónu, nebo jestli tam možná nastoupil na nějaký půl zápas někde a ten Jenkins měl taky zdravotní problémy a jako myslím si, že byli zapsaný teď na ten první zápas, ale vím, že jako prostě nejsou 100% a pokud by oni dva, tak pak ta ofenzivní linea z kvalitní by se stala vysoce podprůměrnou a pak by Rodgers měl problém. Pojďme za Vikingy do Minnesota. Nový coach z Rams Kevin O'Connell. Co to znamená, Honzo, pro útok a Delvina Cooka? Protože četl jsem, že v tom, jaké schéma vlastně O'Connell vyznává, by nemusel Cook dostat takový náklad úkolů jako v minulosti. No já si myslím, že to pro něj bude dobře, že oni ho budou využívat samozřejmě trochu méně, ale myslím, že efektivněji. A ten útok Minnesota to potřebuje, protože potřebuje udržet Cooka zdravého. A za mě Minnesota je furt tým, který má co nabídnout a hlavně oni, jestli se přenesou přesto, že dokáží prohrát s nejhorším týmem a pak porazit ten nejlepší a zůstanou trošku konzistentnější a budou prostě ty zápasy, které by měly vyhrávat, tak furt já jsem fanoušek Kirka Cousinse, já se ho zastávám dlouhou dobu a tím, že tam má Jeffersona, tím, že tam má samozřejmě Cooka a další útočné star, tak si myslím, že ten útok prostě může být dobrý. A ta obrana také historicky prostě hraje dobře, je tvrdá a mají to tam prostě dobře seřízeno. Takže já si myslím, že Vikings také klidně mohou promluvit v té o něco slabší NFC do bojů o playoff. A věřím, že i v té NFC North se tam budou aspoň chvíli prát Green Bay Packers, i když ty by měly být pravou hegemonem této divize a Aaron Rodgers na ajvasce, kterou si dal v čele, klidně může bojovat o další třetí MVP za sebou. Kdo ví, co viděl v jeho vidinách. Ale je to možný, že to byly velké věci. Třeba viděl, že byl očkovaný, možná, nevím. Chicago Bears, o těch jsem toho tolik nenačetl, ale máme tu Matěje Hejdu a to je pravý čas a prostor teď pro něj. Justin Fields, a co tam máte dál, Matěj? No nic moc dalšího tam není, kromě Justina Fieldse. Takže to jsem asi četl správně. Četl to správně, no. Chicago je samozřejmě v totální přestavbě, nový coach, nový generální manažer a tím, že ten předešlej přived quarterbacka, tak ta stavba týmu je vlastně zvláštní, že nejdřív přivedeš quarterbacka a pak teprve začneš stavět to kolem něj, což samozřejmě není ideální. Fields si myslím, že ten systém Luka Getzio, který právě přišel z Green Bay, by mu měl konečně sedět, měl by to být prostě hodně v pohybu. To, co prostě on byl zvyklý v Ohio State a mohlo by to mnohem víc fungovat, než loni pod Negim, ale jak říkám, prostě tam jediný kvalitní wide receiver je Darnell Mooney, za ním už nikdo další není, jsou to v podstatě hráči, kteří by asi v jiných týmech NFL nehráli. Kvalitní je David Montgomery ale zase jako running back, ale ta ofenzivní line loni byla tragická a Bears do ní jako nezainvestovali, jak se asi čekalo, nejenom finančně, když jsou prostě v přestavbě a spíš tam jako net cap money, ale zároveň ani na draftu, spíš jako draftovali v pozdějších kolech, takže moje očekávání je vlastně takový asi jako top 5 pick
Myslím si, že budou nakonec poslední z té divize. Myslím si, že Lions udělají krok dopředu a Bears tak jako to. A pro mě vlastně to je nejdůležitější, aby Fields hrál dobře. Jako, i když samozřejmě s těma výsledkama se to úplně nespojuje, ale když on prostě zůstane zdravý, bude hrát celou sezonu a udělá posun, tak pak si myslím, že to bude pro Bears dobrá sezona, protože bude moc na draftu investovat do té ofenzivní liney nebo mu přivést konečně nějaký elitního wide receivera vedle Mooneyho. Víc od té sezony nečekám. OK. Zmiňoval se, že by mohli Lions udělat krok kupředu, tak dodání jako wide receiveru, jako je DeAndre Swift, Amon-Ra, St. Brown, TJ Hockenson, tak může to teda pomoct Honzo k tomu, aby se Detroit zvedl. Navíc asi fanoušci vědí, že Detroitu se věnovala letošní série dokumentární Hard Knocks, takže jste se mohli podívat na to, jak to v Detroitu trošku víc funguje. Jo, zase Hard Knocks, naprosto fantastická série, jsem rád, že jsi to zmínil a opravdu doporučuji se podívat, je to na kouknutí pod pokličku. A mě už jako tradičně, tak já jsem si vlastně i loni začal trochu mít víc rád Cowboys, než jsem měl v minulých letech po té, co jsem je vlastně viděl v Hard Knocks. A to samé se mi stává teďka u Lions, jako Dan Campbell je obrovský sympatiák na pozici hlavního trenéra. A myslím, že to vede dobře. No a jsem zvědavý, kam to s Detroitem půjde. A myslím si, že taky by měli být rozhodně lepším týmem než v loňském roce, že Jared Goff právě díky tomu, že tam má Swifta, má tam Williamse, dvojici running backů, Amara St. Brown a další DJ Chark, které se třeba tolik nemluvilo, ale který také umí být tím číslo 2 receiverem a tak dále, tak tam můžou hrát velkou roli. Aiden Hutchinson, to bude budoucí velká hvězda celé NFL a ukazuje to vlastně od prvních snapů, co má v preseason. Takže Lions určitě zvednou, asi to nevidím ještě na nějaký zběsilý útok na playoff nebo na Super Bowl, ale rozhodně vykročení tím správným směrem. Dobrá, opouštíme NFC North a míříme už na jich, AFC South. A začínám Tennessee. Titans loni vlastně přišli průběhu sezony o nadlidsky hrajícího Derricka Henryho, dostali se do playoff a pak vypadli ze Cincinnati. Odešel Brown, odešel Jones, přišel Robert Woods. Mění se u Tennessee jako něco zásadního stran toho, co vlastně od nich jako herně čekat, Matěj? Myslím si, že úplně systémově, ale myslím si, že ta ztráta AJ Browna bude obrovská, protože momentálně prvním wide receiverem je Robert Woods, který vlastně taky vynechal velkou část té loňské sezóny. A myslím si, že prostě Browna oni nedokážou nahradit. Navíc jako už se možná dá čekat u Henryho nějaký trošku pokles, protože prostě těch yardů a těch prostě toho balónu, kolik on unes za ty poslední sezóny, je prostě obrovský množství. A já se přiznám, že Titans jako čeká na takový zklamání, že jako loni prostě měli tak fantastickou základní část a pak přišel ten výbuch. Tak tady i teď tomu nahrává to zranění Harolda Landryho, který se vlastně urval koleno a bude chybět celou sezonu, takže Jeffrey Simmons to vepředu bude mít mnohem těžší. Já mám hrozně rád Michaela Vrabela jako kouče, ale prostě myslím si, jako pokud by s tímhle týmem teď byl před, nebo vyhrál tuhle divizi, tak by to bylo fantastický, ale přiznám se, že o Indianapolis, o který bude mluvit Honza, jako tím věřím mnohem víc týhle divizi letos. No, já teda jako přepinkávám na Honzu Indianapolis Colts, Honzo Jonathan Taylor, loni 20 touchdownů, přišel Matt Ryan k výborné O-line a Colts v téhleté divizi jako vypadají velmi komplexně. Jaký je tvůj dojem z nich? Přesně takový, jaký jsi právě řekl. A já se teda musím trošku přiznat a nasypat si popel na hlavu, že já jsem věřil, že to už půjde s Carsonem Wentzem. Ten ale mě poměrně rychle vyvedl z omylu, že to nepůjde. Ale opravdu Colts chybí, nebo chyběla loni jenom lepší hra quarterbacka a byl to právě Carson Wentz, který je stahoval dolů a těmi svými heroickými hody, nehody a turnovery je pak nakonec si poslal mimo playoff. A to si myslím, že právě tak zkušený quarterback, jako je Matt Ryan, nedopustí a že on je přesně tím quarterbackem, kterého Colts potřebovali. On nebude mít takovou sezonu, jakou měl, když byl NFL MVP, když se s Falcons dostal do Super Bowl, nebude rozhodovat ty zápasy, ale on to od něj nikdo nečeká. Ono je od něj potřeba, ať takhle 20krát předá balón Jonathanu Taylorovi, a párkrát hodí balón a neudělá ty chyby, protože
Colts mají velmi dobrou defenzívu, jsou skvěle koučovaným týmem a mají komponenty v ofenzívě, takže oni potřebují toho generála, toho opravdu ofenzivního generála, který nebude dělat chyby, který bude správně kolovat akce, který bude správně dělat ty checky na line of scrimmage, a tím jako Matt Ryan určitě je. Takže já mu podruhé věřím quarterbackovi z Colts, tentokrát tedy Ryanovi. Uvidíme, co předvede. Carson Wentz mě trošku plácl přes prsty, protože to nebyl tím quarterbackem, kterým se myslel, že bude, ale mám trošku lepší mínění o Mattu Ryanovi a věřím, že on to právě dokáže a Colts budou velkým hráčem. Tak pojďme do Jacksonville. Jaguars si loni prožili takovou, místy to vypadalo jako režírovaná reality show, ve které hrál Urban Meyer. Z téhleté kapitoly tedy se přesunuli a coach Doug Peterson, co může z Jacks vymáčknout, Matěj? Protože mají jedničku draftu posledního, defensive enda Trevona Walkera. Samozřejmě doufají ve zlepšení quarterbacka Trevora Lawrence. A co dál teda vlastně s tímhletím materiálem? No, myslím si, že na Indianapolis to bude, to nebude zkrátka, ale zároveň si myslím, že ten tým se srovná, protože jak jsi zmiňoval pod Urbanem Meyerem, to prostě byla naprostá parodie, která nebyla hodná vůbec jako NFL. To, a přiznám, že mi Lorence bylo jako ohromně líto, protože prostě šel na draftu jako generační hráč a prožít si první rok s borcem, který prostě tam dělal takové věci, jako dělal Urban Meyer, který v podstatě šikanoval některý hráče v týmu a trenéry. Myslím si, že Doug Peterson prostě je to borec, který vyhrál Super Bowl a věřím to, že dokáže ten jako nasměrovat hlavně tu Lorenzovu kariéru na to, na co by se prostě předpokládalo, na to, co on má fyzické parametry i prostě schopnosti, které ukazoval i na high school, i pak na college. Navíc si myslím, že mu pomůže, že Travis Etienne, který vlastně vynechal úplně celou sezónu, ten parťák, s kterým hrál v Clemsonu, tak by měl být zdravý, takže věřím, že tady ta dvojice to rozjede. A Jacksonville budou koukatelný, což si myslím, že tak jako, že to prostě, vemte si, že je to tým, který měl v posledních dvou draftech měl jedničku draftu. Jako pokud by měl po třetí, to už by byla jako neuvěřitelná ostuda, už by jako NFL měla možná zavést nějaký pravidlo, aby se to nemohlo stát. Ale myslím, že se to nestane. Jacksonville podle mě Pedersenem bude lepší a pár výher prostě nakonec urve a Lorenz pro mě bude možná i takový jako comeback player of the year, protože loni to bylo prostě tragédie. Ale to věřím, že bude prostě kvalitním quarterbackem a nastartuje svou kariéru vzhůru. No, kdo možná tu jedničku příštího draftu bude mít, tak jedním z adeptů asi by mohl být Houston Texans, ne? Tam taky jako úplně velké ambice nejsou. Jsou bez Watsona, tím pádem téhleté ságy problémů, ale asi i bez jakýkoliv šancí na něco zásadního, Honzo. No, zřejmě to tak vypadá. A Houston se, řekl bych, dlouhodobě trápí a mají teda dobrého generálního manažera, Nicka Sirot, si myslím, že patří mezi jakoby nejlepší muže na své pozici v celé NFL, ale samozřejmě stejně jako Řím nebyl postaven za den, tak ani ten tým nevybudujete za jednu sezónu a nějakou chvíli to trvat bude. Ale já si myslím, že Houston Texans se musí ubírat opravdu těm dobrým věcem, které mají, a právě jedním z nich je Nicka Sirot a věřím, že dokáže za pár let vybudovat opravdu konkurenceschopný tým. A po všech těch přešlapech s Billem O'Brienem, který si tam dělal, tak já nevím, co tam vytvářel, takový svou vlastní sektu v Houstonu, takže se to narovná a půjde do těch správných kolejích, ale jak jsem řekl, letos to nebude, nevím, jestli to bude i příští rok, ale zase stejně jako u Detroitu, udělat ten krok s tím správným směrem a doufám, že ho Houston udělá. Hele, teď jsi byl takový trošku skleslý, já chápu, že na tebe vyšly týmy jako Commanders a teď tady Houston Texans, kde to jako není. Já si musím brát lepší tričko, já si vezmu nějaký příště žlutý. Ale pozor, jo, jdeme za Tampou, protože samozřejmě přichází řeč na poslední divizi NFC South a Tampa. Tom Brady, Last Dance, otazník, ale bez Ariense, Gronka, možná i Godwina, takže co z toho vlastně jako vypadá, protože samozřejmě asi se možná dostaneme k té jeho tiskové konferenci, kde říkal, že toho má teď jako ve svém životě tolik, že prostě přece jako to, že nebyl na všech trénincích a na tom kempu úplně stoprocentní, tak nevadí. Tak jako co vlastně se dá od něj téhleté sezóně, kdy se prostě jako vrátil z toho ohlášeného důchodu, čekat? No já si myslím, no já od něj čekám to, co od něj čekám každý rok a myslím si, že bude úplně stejný, protože on to prostě jinak ani bych řekl neumí.
a to, jak se o sebe stará, to prostě, co už jsme tolikrát omývali, já si myslím, že to je tak notoricky známé jméno, že i neúplně expertní fanoušek NFL tak ví, o koho jde, o co jde, jak pracuje a tak dále, takže já čekám úplně to samé, to, co prostě jednoduše Tom Brady dělá a jakou auru má. A myslím si, že mu ani nějakým způsobem neuškodí to, že tam není Bruce Arians, Tampa má furt skvěle poskládaný tým. Ta obrana bude hrát velmi dobře, ta front seven je prostě naprosto fantastická, i když defenzivní backfieldu samozřejmě tam jsou limitace, tak to ta front seven nějakým způsobem dokáže zakrýt. Brady prostě a jeho fotbalový IQ je tak velký a to uvědomění si toho okamžiku, jak pracovat v jednotlivých momentech, to je něco prostě, co nenaučíte a co sobě Tom Brady má. Stále tam má Evanse, stále tam ty zbraně má, takže já Tampě věřím a dokonce pro mě to je, já si myslím, že to, že nebo že se vrátil z toho fotbalového důchodu, už jsme se o tom bavili, že to, ten důchod byl tak trošku jako na něj hozen, že a on asi nebyl úplně si, i sám jistě, jestli do něj chce nebo ne. A tím, že to všechno prohlásil, tak jako takhle takovou nucen ukončit, tak vlastně zjistil, že nechce. A teď je zpátky a já si nemyslím, že by šel zpátky, nebo respektive, že by se vrátil z toho důchodu, který už oznámil, kdyby si nebyl jistý, že Tampa prostě může hrát o ty nejvyšší příčky a že znovu to může dotáhnout Super Bowlu. Takže tohle všechno mi jenom ukazuje, že prostě Tampa bude silným týmem a já Buccaneers letos věřím. Jinak Tampa se představí nedaleko v Mnichově, v zápase se Seattlem Seahawks. Já jsem byl 700 000 žadatel o lístky. Jak jste na tom byli vy? Jste to teda zkoušeli, hoši? Já jsem byl přes milion. Já jsem byl přes milion. Můj internet je... Já bych si to sám sobě chtěl dát jako dárek, ale chtěl jsem to dát jako dárek. A já mám naprosto fantastické připojení doma k internetu, takže jsem tam čekal, měl jsem sluneční hodiny, už jsem koukal, jak to odtikává, abych se tam nahlásil, padla vteřinka, rychlá reakce, když jsem ještě dřív hrál počítačové hry, bum, asi 1 400 000, tak to je paráda, tak někde vyjde. Matěj, co ty? Já jsem zaspal a jsem po 5 minutách na Twitteru jsem zjistil tu paniku, že? Tak jsem se jako zeptal, jestli to má ještě smysl. Už asi nemělo, takže já tam ani se vlastně do toho boje nedostal. No, jako asi to bude krásný, já ještě teda přemýšlím o nějaký akreditaci, ale mám pocit, že stejně jako i novinářů tam bude prostě spousta a tenhle ten zápas prostě byl převálcovaný tím zájmem. Nicméně bude to skvělý mít jako Toma Bradyho v možná poslední sezóně tady za humny a při prvním vlastně zápasu v Allianz Aréně v Mnichově ještě teda proti Seahawks, tak jako to je krásný. Jako to ale, tak já se vrátím se... Já jsem je viděl jako s Russellem Wilsonem, uchovám si ten mentální obraz toho týmu z Wembley a tohle to prostě na to asi kouknu v televizi, no. Prostě nic jiného mi nezbyde. To jsem ale trošku odbočil, protože jsem chtěl se dostat k Saints, konec éry trenéra Shona Paytona, tak co jim vlastně zbývá, jak je to poznamená, Matěj? Já si tady hrozně, když jsem si vsázal na ty divize, tak tady si přiznám, že zase takovej optimista u Bucks nejsem a docela New Orleans věřím, i když na druhou stranu já mám Shona Paytona jako ohromně rád a myslím si, že prostě ten jeho konec pro ten tým bude jako výrazně větší, než byl konec Drew a Breese, že si myslím, že prostě je to takovej tak skvělý ofenzivní trenér. Ale zase věřím jim, protože když se koukám na ty Buccaneers, já si myslím, že to, že třeba Ryan Jensen je zraněný prostě na celou sezónu, že Chris Goodwin, ta jeho budoucnost, že skončil Gronkowski, já si myslím, že jako pro New Orleans, sami New Orleans proti Brady mu umějí, že oni každoročně porážejí, takže si myslím, že rozhodně nejsou bez šance, že navíc mě se hrozně líbí ta ofenzíva, prostě pokud samozřejmě Michael Thomas v podobné situaci, jako třeba Deshaun Watson 2 roky nehrál fotbal, ale pokud bude jenom prostě poloviční toho, co byl v minulosti, tak pořád si myslím, že to bude výborný wide receiver. Chris Olave draftovaný vysoko, vypadá velmi zajímavě, Jarvis Landry taky, takže si myslím, a samozřejmě Alvin Kamara, takže věřím, že ta ofenzíva bude kvalitní, defenzívu prostě kvalitní mají a Dennis Allen se posunul z postu defenzivního koordinátora na pozici head coache, takže věřím, že defenzíva bude fungovat. Já se hrozně těším na Bradyho, věřím, že asi poslední sezónu. Ale mám tady jednu obavu, já jsem se díval na takový ty goats sportů, jak vlastně vypadá jejich konec, taková ta poslední sezóna, nebo ty poslední zápasy. Strašně málo, kdy je to prostě u třeba Michaela Jordana nebo další, prostě teď Serena Williamsový, prostě takových těch elitních sportovců, tak ta poslední
ten poslední zápas. Většinou, já bych mu to hrozně přál, ať jsem nikdy třeba dřív nebyl jeho fanouškem, tak bych mu to přál, aby jako se úplně na tom ultimátním vrcholu loučil. Ale nemyslím si, že Bucks jako jdou věci do karet. Podle mě prostě je tam řada otazníků a bojím se, že pokud to bude... I si myslím, že ta off-season, celá ta jeho off-season, že vlastně skončil, pak se vrátil, pak teď měl tu dovolenou. I na té tiskovce hrozně Brady působil takový jako zlomený, jak mu bude hrozně americký fotbal chybět. Nevím, já si přiznám, že docela Saints věřím a bojím se, že Bradyho to nakonec tak ten slavná prostě za poslední sezóna nebude. Já jsem viděl u Jamesa Winstona vlastně spoustu tipů na to, že by mohl být takový comeback player of the year, že se mu docela věří, tam u něj je to otázka a uvidíme. Ale to, co jsi jako zmínil, že vlastně Saints na Bucks jako umí v posledních sezónách, to je jako pravda, ale pak zase ztrácí zápasy, který by jako měli mít, jako to byla taková věc, která je provázela. Ale jako zajímavý souboj to každopádně bude. No a zajímavá bude taky Carolina Panthers, Honzo. Christian McCaffrey se vrací do akce, do toho byl jmenován startrem tedy Baker Mayfield, nová éra s novým quarterbackem, tak jaké nadšení bys viděl z pohledu jako Panthers před touhle sezonou? No, moje největší nadšení ohledně Caroliny Panthers, tak je ten úvodní souboj s Cleveland Browns, protože stejně jako jsme se bavili, že Russell Wilson bude hrát v Seattlu v novém týmu, tak Baker proti Clevelandu vlastně v prvním týmu, tak to bude také hodně zajímavé utkání, na které já osobně se moc těším. Ale to bude asi tak všechno, no, protože za mě Panthers to úplně správně neposkládali, bude tlačit ofenzivní linea. Ta nehrála vůbec dobře ani v preseason a tam nemají úplně jména, která by mohla konkurovat tomu pass rushi, co momentálně v NFL je. Takže Baker Mayfield a 4 vyhrál pozici startera. A já furt Mayfielda mám rád. Já si myslím, že to je bojovník a já mám rád tyhle typy hráčů, který opravdu třeba těmi, řekněme, vlastnostmi nebo schopnostmi, co mají, výšku, váhu a tak dále, tak to nemají v sobě, ale dohání to právě takovým tím mít v sobě, jak se říká v Americe, ten dog, takového psa, toho zarputilostí. A to myslím, že v sobě Baker má a přeju mu to, aby se mu znovu dostal zpátky na tu správnou dráhu jeho kariéry, ale bohužel to letos u Caroliny moc nevidím, já jim moc šance nedávám. Ač tam mají dobré komponenty, ala Christian McCaffrey, Horn v obraně a další, tak bohužel dokupy mi to úplně nejde. A musím se přiznat, že ani teda zatím nevidím nějaký velký progres od Matta Ruleho, od hlavního trenéra, ač jsem si myslel, že to bude poměrně dobrý tah, když přišel z Bayloru, tak moc mě zatím nepřesvědčil, nikam moc to neposunul. A mám takové tušení, že to bude pokračovat dále v tomto roce, takže takový nemastný, neslaný tým. OK, Matěj, dostáváme se k tobě a vlastně to tak trošku jako navazuje na tvoji zmínku o tom, že Goatové nemají ty nejlepší konce. Ani tenhle ten podcast nebude mít úplně nejzářivější konec, protože poslední zmínka padne o Atlantě Falcons a já úplně nevím, co tam vlastně všechno máš připravený. No moc toho není. Já si myslím, když jsem mluvil třeba o Bears, tak si myslím, že Atlanta je možná jeden tým, který je ještě horší. Já si myslím, že Atlanta je podle mě nejhorší tým celý NFL, nebo bude nejhorším týmem této sezóny. Protože jenom takovou jako perličku jsem třeba zaznamenal, jaký třetí, čtvrtý wide receiver toho týmu je Bodes, který ještě před rokem nehrál americký fotbal, hrál lacrosse, jo, a nakonec se dostal prostě do toho týmu. Obrana nevypadá vůbec dobře, ta je prostě poskládaná fakt jako takových odpadlíků, který prostě jinde nechytli místo. Ofenzivní linea, i když prostě v posledních letech do ní investují velký draftový pozice, tak jako není prostě kvalitní, Matt Ryan se tam trápil. Marcus Mariota, já ho mám rád, ale myslím, že to bude mi ohromně těžký. Tam jediné, co by se dalo spoléhat, že Drake London a Kyle Pitts to rozjedou, že to budou fakt taky ty Two Towers, jak se o nich předpovídá. A že ty třeba něco, že Cordell Patterson, který prostě měl loni úplně fantastickou sezonu z ničeho nic na pozici running backa. Takže to tak jako bude fungovat, ale jinak já od Atlanty jako nemám žádný očekávání a myslím si, že budou nejslabším týmem NFL. Budou se topit v bažinách státu Georgia, pravděpodobně. Honzo, ty jsi ještě něco říct, jsi nadechnul? Já jsem tak jenom dechal. A co říct Atlantě? Možná Atlantě bys potřeboval něco dodat, jako, ale... Ne, možná jenom, že Calvin Ridley zase taky nebude. A já nevím, jestli jsme to řešili, že vlastně, jestli jsme to byli potom super. Člověče, když jsem si přepisoval bodový scénář z tohohle dílu, tak jsem tam našel, že jsme na jaře
právě řešil tu aféru Calvina Ridleyho. A já jsem se nad tím teda rozčiloval v souvislosti s tím trestem Deshauna Watsona, kdy tady za prostě, já nevím, asi 258 nařčení jako ze sexuálního nějakého zneužívání dostaneš menší zápasový trest, než na to, že volepíš prostě možná volepíš nějaký zápas jako NFL na Bettenvinu, nebo kde to bylo. Za $15. Tak. No. Takže jo, to jsme zmiňovali, takže když tak, přátelé, se můžete pustit náš, myslím, že to byl březnový díl, kde jsme se právě věnovali, podle mě, to bylo po přestupu Russella Wilsona totiž, a řešili jsme taky návrat z důchodu Toma Bradyho a tuhle tu aféru, takže to byl takový jako díl o zásadních jako událostech NFL. Přátelé, sezona startuje, jsem rád, že jsme si mohli říct velká moudra. Na závěr, Honza Štígler, Matěj Hejda, vaše tipy na složení Super Bowlu. Honzo. Já věřím Buffalo Bills, že postoupí z AFC, a pro mě jednoduše ten návrat Toma Bradyho je nějaké znamení. Jak to bylo v Samotářích, to je znamení, takže za mě Tampa Bay proti Buffalo. Ale jak je tam dobře zháknutý, co, ten Brady? Matěj, co ty? Já nechci říct úplně očividný, jako třeba Bills Packers, tak na jedné straně Bills věřím to, že v AFC vyhraje Bills a že fakt jako, a hlavně hrozně přeju, ale NFC chci nějaké překvapení a napadlo mě Minnesota Vikings. Říkám si, jestli Minnesota Vikings, jestli něco jako loni Bengals, přece jenom v září, kdo by typoval, že Cincinnati Bengals budou ve finále, že budou v Super Bowlu. Člověče, tak ty o ty dubna doma se teď roztočil jeho větrák u počítače z toho, co se ne, já mám takový jako, jestli nějaký překvapení, tak mám dva týmy New Orleans nebo Vikings a víc věřím Vikings. Věřím to, že ta ofenzíva bude fakt silná a že ta změna coachingu, myslím si, že Zimmer fakt jako ten tým poslední sezóně ohromně trápil a že pod O'Connellem se to může rozjet. Takže za mě Vikings ve finále Super Bowlu prohrajou s Bills. OK, zajímavý, tak já to dokončím teda. Já bych to hrozně moc přál Bills, strašně moc, a vím, že jsme tady přesně takhle predikovali, že zase Bills Packers, ale to nebude. A přijde mi, že bych si vsadil na ty Chargers, čověče. Na ty Chargers bych jako, já myslím, že by mohli jako chytit dobrou fazonu, a v NFC si myslím, že Rams na to kápli a že to klidně dokážou zopakovat. Takže za mě tady vykopávám, že bude LA Super Bowl, Rams Chargers, a odehraju si to teda ne u sebe na SoFi, kde to bylo teď, ale prostě jako kde je letošní, nikde jinde, jo, určitě. V Arizoně. No tak to asi nebude tak daleko, taková dlouhá cesta. Takže to je tolik. Hoši, já vám strašně moc díky za váš čas a za vaše super postřehy a vhled do situace před startem NFL sezony. Díky moc. Díky. Taky děkuju, bylo to super. Jasně, takže sledujte NFL, samozřejmě se s podcasty zase přihlásíme, anebo si pusťte naše minulé díly NFL Focus podcastu, aby se naladili na to, co všechno se vlastně děje. Sezona to bude plná určitě zajímavých zápasů, výsledků, témat a příběhů a jsem rád, že jsme to všechno mohli společně takhle hezky vykopnout. Takže mějte se fajn a u dalšího NFL Focus podcastu nebo jiného podcastu, teď tomu třeba hodně děláme basket, jo, když máme Eurobasket, takže třeba i u toho zase na viděnou, naslyšenou. Mějte se, ahoj.